Jaká je definice pravýho chlapa? Opravdový chlap by asi měl dostat svýho slova, stát si za svým slovem, mít integritu a určitou cílevědomost. By měl mít ohryzek. Kompetentnost. Charisma. Člověk, na kterýho se můžou druzí spolehnout. No tak to v dnešní době jako bych si měl dávat pozor na pusu, ale pro mě je to asi někdo, kdo je sebevědomý ve svých vlastní kůži a nebojí se tím chlapem bejt, ať už to pro něj znamená cokoliv. Kdo nosí kalhoty ve vztahu? Já. Lidé. Ten, kdo je dominantnější ve vztahu. Jsi ten, kdo si je oblíkne? To záleží asi, jak si to nastavíte. Já jsem byl v obou případech, kdy je nosila moje holka a kdy jsem je nosil já. A jako spíš mi asi vyhovuje, když je nosím já, no, je takový větší chill. Máš na někoho crush? Ano, mám, ale nebudu říkat na koho, protože by to byla kauza, takže to radši nenechám. Emily Blunt, Někdo z československé scény? moje partnerka. Mám. A prozradíš nám? Ano, na sebe. Dobré.